Tehdy. 1985. Našli jsme tehdy docela nepatrnou mělkou stopu obtisknutou vílu. Ve vědeckém světě náš nález nevyvolal žádný větší ohlas. Pro nás však měl tento kousek sádry zvláštní význam. Věděli jsme, že jdeme správnou cestou. Konci léta se cestuje nejlépe. Přes den už není dusno, ale noci jsou stále teplé. Jedeme ve stejném složení jako před 2 lety. Ivo Soukup je doktor zoologie a doktor Lubomír Bauer je biochemik. Zbytek expedice tvoří kameraman Jirka Mráz a já. A nakonec přibliž na rakovinu. Máme opět namířeno do severních Čech. Petroleus mostensis, neboli ropák bahnomilný, se totiž nikde jinde nevyskytuje. V učebnicích zoologie toto zvíře ještě není. Na stránkách odborného tisku se však živě polemizuje o otázce, zda předchůdcem ropáka byl zajíc polní či vydra říční. Doktor Soukup je jedním z mála lidí, kteří ropáky viděli na vlastní oči. Podle jeho názoru vznikl ropák bahnomilný zcela vlastní vývojovou cestou. Naše první cesta vedla za mužem, který před časem doktoru Soukupovi ukázal místo, kde mohl ropáky spatřit. Jmenuje se Emil Nedbal, nemá žádný vědecký titul, ale o životě ropáků ví věci, o jakých se odborníkům ani nezdá. Podívej se na tohleto místo. Tady, he? Ale já ti nevím. A pane Nedbal, tohle to jsou ty ropáci. Jepa, to je nějaký švou. Ty hajzlíky mám tady. Tady je mám. Rozhodli jsme se postavit tábor co nejblíže k místům, kde se podle pana Nedbala ropáci pohybují. Kdybyste přišli před týdnem, tak vám tady bylo tolik kouře, že jo, že ty ropáci tady se motali, až mezi lidma bylo tolik kouře. Pak přišel vítr a ten kouře odvalil, no a ty ropáci pak už nebyli vidět. Doktor Bauer se dobrovolně přihlásil, že bude hlídat tábor, zatímco my ostatní se vydáme na průzkum do okolí. Já názoru asi, že oni mají rádi dole ten smrad z toho kouře, co se to uhlí zapaluje a pak se spaluje. No tam možná, že jim to tak dělá dobře a chutná jim to. Ropáci se prý nejraději zdržují na samotném dně povrchového dolu. Uhelné sloje v podzemí totiž neustále hoří, čímž zajišťují ropákům nejenom teplo, ale i klid. Oxid uhelnatý vznikající při nedokonalém spalování je bez barvy a bez zápachu a pro člověka smrtelně jedovatý. I sem prý ropáci chodí. Pan Nedbal je tu viděl okusovat umělohmotné zábaly kolem stromku. Doktor Soukup rozhodl, že provedeme chemický rozbor této hmoty.
ty ropáci koušou, oni mají zuby, to jsou zuby vám takový jako klimatický, takový ty zuby roztažení, ne takový zuby, jako mají jiný divoký zvířata. 3, 4, 5 zubů a má to plnou hubu. Ty překousí i ocelový lano, když nemají. A mají prostě, ten zubák mají ohromnou sílu. Na zpáteční cestě jsme v dole zahlédli podezřelý pohyb. Byli jsme však příliš daleko na to, abychom jej mohli natočit. Bude potřeba zajet trochu níže. Pěšky to však nepřichází v úvahu. Nejschůdnější cesta vede přímo dolů po kolmé stěně. Víme, jaký je dole vzduch. Náš kameraman si však odmítl vzít kyslíkový přístroj. Maska by mu překážela při filmování. Pro všechny případy s ním udržujeme neustále spojení. Jirko, vidíš něco? Jistu není vidět, je tady všude strašně bouře. Už stojí na zemi. Povolujeme ti lano, Jirko, jo? Něco se tam najde, zkusím to natočit. V jednu chvíli měl doktor Soukup pocit, jako by zahlédl bílou náprsenku zvířete. U ropáků však předpokládáme důsledný melanismus. Tedy výrazně tmavší pigmentaci, známou u všech živočišných druhů z průmyslových oblastí. Jirko! Jirko! Už tě vytahujeme, slyšíš mě? Chlapče, prober se. No tak, Jirko. Máte chyni? Tak zkuste, jestli dejcháte nebo ští, tak je to dobrý. Tak mu dáme chyni a budete vidět, že se z toho dostane ven. Měli jsme velké štěstí. Máme živého kameramana a kameru, která snad bude fungovat. No. Oni mají asi to uhlí rádi, že to jako, to uhlí je takový spíš, je to nacucaný s tou naftou nebo s něčím, anebo je to sladký, nebo má to pro, má to takovou pro ně vůně, že jim to šmakuje, že jim to chutná a na to si pochutnávají. To je neuvěřitelný, že jo. Tam je přijeli chlapí s naftou, tam to složili tu naftu, že jo, ta nafta snad byla špatně uzáběrněla, tak vytýkala ven a přišli vám ty ropáci a tu naftu oni úplně pili. A chlastali to a chutnali jim to výborně. A víte, a byla to nafta. Dobrý. Doktor Bauer nezjistil nic zvláštního. Jde o obyčejný polyetylen, získávaný běžně z ropy. Etylen se sice vyskytuje v živé přírodě jako růstová látka rostlin. Nedokázali jsme si však představit, k čemu může sloužit v těle jakéhokoliv živočicha. A to oni fakt takhle okusujou, pane Nedbal. Nebudej. Po šiště jsem si dal holinky v boudě. Ráno vám přijdu do práce a oni jsou ty holínky okousaný. Jo, no, tak jsem s ním se řekl, kdo by to mohl být? Oni to byli ty ropáci. Jo, oni mi vám z toho udělali kaloše namísto holínky. Já pal, no bodeč, tak to bylo a tak jsem to viděl. V noci nás probudili podivné zvuky. Nebylo těžké uhádnout, komu hlas patří. Doktor Soukup přiznal, že nezná zvíře, které by podobný zvuk vydávalo.
ty ropáci, co jsou, že ty zvířata, oni jsou takový malý, menší postavy, vyšší, a že mají takový veliký, ten zadek veliký, a ten hňaté, no tak to mají kvůli tomu, že aby si nebodřeli celý zadek, když se šoupají po té zemi a mají krátké nohy. Druhý den jsme se rozhodli, že musíme najít ropáky stůj co stůj. Pan Nedbal slíbil, že nám dnes ukáže místo, kde se nám prý ropáci nemají kam schovat. Vidíš něco? Jo, něco tam je. Jedem z druhé strany. Jeli jsme po cestě pod hrází, abychom ropáky nevyplašili. Budeme točit pro jistotu oběma kamerami, které sebou máme. Jistíme se tak pro případ, že by materiál z jedné z nich nevyšel. Dobrý? Jo. Odpoledne jsme se rozhodli znovu zajet do dolu. Měli jsme velké štěstí. Již na třetí terase jsme ropáka objevili. Hele Ivo, koukni, podívej se tamhle, vidíš tam nahoře, vidíš? Nikam neutíkal, ani nemizel pod vodou, a tak jsme mohli konečně v klidu studovat jeho anatomii. Doktor Soukup by rád zjistil, na co se to ropák vlastně dívá. Vypadá totiž, jako by jen tak lelkoval. Zvířata však činnost tohoto druhu neznají. Je k tomu totiž zapotřebí vysoce vyvinutý nervový systém, jaký máme například my lidé. Proč tam sedí na té hraně? Proč tam sedí? Podívej se, když ho to nabere. Strávili jsme v dole skoro celé odpoledne. Ropáky jsme však už nezahlédli. K večeru jsme se zajeli znovu podívat do rekultivace. Tady nahoře je přece jen lepší vzduch, a tak se nám hned lépe dýchá. Podívej, vidíš, že to okusujou ze zora. Hej! Hej! Pojďte sem! Hej! Buď je mrtvej, bez tuše, neprojevuje žádné života, a nebo je chyninem, by se zachránil. Po večeři jsme začali s pitvou. Dvourohé děloze v každém rohu po dvou zárodcích.
placenta labirintového typu, ledvina podkovovitá. Hmotnost tělesná 6800 gramů. Složení mléka. Proteiny 12,4, cukr 1,8, tuky 13,2, popel 2,3. Hmotnost mozku vysoká. Pitva trvala skoro 3 hodiny. V žaludku mrtvého ropáka jsme našli kusy bílého polyetylénu a hnědou olejnatou látku, kterou doktor Bauer určil jako běžný motorový olej. Obě tyto látky byly již natrávené a nepůsobily v organismu toxické změny. Jako příčinu smrti určil doktor Soukup jednoznačně otravu vzdušným kyslíkem. O životě ropáků toho zatím víme málo. Jednáme tedy s nalezencem podle zkušeností, které máme z mláďat jiných živočichů. A 90 oktanový benzín je to nejlepší, co máme. Ropákovi bylo již o něco lépe. Znepokojoval nás však jeho kašel. Doktor Soukup byl přesvědčen, že ho dráždí čerstvý vzduch. Je možné, že se i dusí. Museli jsme krabici opatrně nastavit tak, aby se ropák nespálil o žhavý výfuk. Nesměla být však příliš daleko, aby plyny neunikaly zbytečně do vzduchu. Proč? Bile, těžko se mi to říká. Přijel jsem, abych podpořil Jokerna. Musíme doufat, že máme dost benzínu na to, abychom mohli nechat běžet motor až do rána. Doktor Soukup by rád převezl mládě do Prahy, je si jist, že pražské ovzduší by ropákům vyhovovalo. Obáváme se však zóny Louny Slaný. Koncentrace měrných emisí v této oblasti je podstatně nižší, než bychom pro převoz potřebovali. Se sem znovu vrátíme. Všechno nasvědčuje tomu, že zóna Louny Slaný přestane být pro ropáky nebezpečnou a budeme je moci převést do Prahy bez jakéhokoliv rizika. Možná budeme muset čekat i déle než 2 roky. Jsme však trpěliví. Máme jistotu, že se ropák bahnomilný v červené knize ohrožených druhů nikdy neobjeví. Jeho životní podmínky se mohou jenom zlepšovat.